Tak tady někde bylo původní osídlení obce Česká Rybná v době keltské. Počátek osídlení ale spadá do 13. století. Drobné rybníčky na malých potůčcích byly určeny k zadržení vody v suchých obdobích a využívány k chovu ryb, které dali obci znak. Obec měla vždy české obyvatelstvo. Obě světové války však zanechaly v historii obce výrazné stopy v podobě počtu padlých. Obec je oázou ticha, místem pro rozjímání, procházky, načerpání nových sil, regeneraci. Opravdový skvost najde pozorný návštěvník České Rybné v zahradě pana Řeháčka. Jeho okrasné skalky patří mezi nejhezčí nejen v rámci České republiky, ale celé Evropy. Ale i místem pro nevšední zážitky a radost.